Takže čaudé lidi, v dnešním videu si ukážeme, jak vypadá noob, já, v Minecraftu po tom, co vyšel update na 21. Spawnula jsem se v novém biomu. A jako každá druhá Pick Me Grill jsem si natrhala kytičky. Jo, a taky natěžila dřevo, ale to je jedno. Nudila jsem se, tak jsem si postavila dům. A pak se stalo tohle. No.